Semler, ta leva patří jenom Semler. Prakticky by tam mohla být furt. Tady tam takhle. A zase tam ta leva, a zase tam takhle. Ještě jednou, já jsem na to podíval. Levačka vlastně základ. Jo. Když se začínalo jezdit, mnohem horší je na levačku, prostě pravačku má každý silnou, jo, už od přirození. Jasně. Ale levačka bývá špatná. Od puberty. Levačka bývá špatná. Ale tady je zrovna mnohem víc potřeba než pravačka. Jo. Protože ta levačka je tady základ. Jede. Jede se doleva, takže vysím na té levačce, furt. A doprava. A zase hlavně levačka. Ono třeba když je malý wingl, pak je to, tohle to jsou extrémní věci, jo. Tak se třeba ani člověk nepustí, třeba jde jenom takhle. Jo. Dáme adepty prostě na tu sajdu. A tomu počátku je zakázáno. No, mají to lidi mají hrozný jako zábrany. Buď to mají od maminky zakázaný, nebo říkají, že nemají čas, musí vydělat peníze v práci věčně. Nejsou lidi, jako aby sportovali, nebo co, nebo jak. Tak se přijďte podívat 17. na Rally Pačeho. 17. na Rally Pačeho. Jedu s Nissanem Salnerou. Jako to je určitě hezký rally, jako okruhy na, s autem jsou prd, protože to je... To je pořád stejný, to je do kolečka. To je nuda. To je. Ale to jako jednou se zastavíte jako o strom, jako... po druhý se zastavíte o bará, nebo o kapli. Po třetí se zastavíte o kapličku. Soutěž je určitě zajímavá. Takže tam takhle zakliknout hezky. Takhle zvidět. Jo. Prosím, no, nešlapat, zase to jsem říkal kliknout, jako neles potom, jak potom. Tak jsem kliknul, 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 tak jsem dobrý, že jo? I podvou. Tohle dělá docela pasiku, jo? No, já vím, no. Tady máme talenta. Vypadá, že jo? Si byste nechtěl začít jezdit sajdy? Tak my potřebujeme talenta nějaký mladý. Co jsem jezdila takový? Co jsi vybral? Co jsi vybral? To už mám za sebou. Jsem talenta, my už budeme muset skončit. Kolik vám je? 47. Tak ještě ty 3 roky, jo, ne. Už je přes 50, my už to budeme mít zakázaný, no. Let's go.
Dobrý. A dobrý. Super. Díky. A někdo nebezpečný tady pro toho spolujezdce? Tak to je jako všechno. To se vykouříš ven někam. A jen tam ještě. Máme zadní gumu. Máme nahoře, samozřejmě. Chci si hrát a vezmu ty hračky. Já nevím jako, já si nechám poradit jako. Máme nebo nemáme? Máme na suché? Nemáme, že? Aby jsme mohli dostat. Ono zase na suché v tomhle tom taky nemá cenu. My nezajdeme, nikdo nezajde lepší čas, chápeš to? To je jenom o zkoušku. Na suchej, pravděpodobně. Ale Máro, my jsme tam měli každopádně jakoby najet. Ale tak to je, tak buď teda tam teď poletím pro suchý gumy, dáme tam suchý, pojedeme na suchej, a tím je to vyřešený, nebo pojedeš na mokrej, tak to jdeme tam suchý, to se nějak dohodněte. Ty mokrý gumy se zlikvidují okamžitě. Dobře, takže teď je varianta, máme na výjezd 5 minut. Pět minut. To je málo. To je málo, poměrně dost. Tak musíme to stihnout. Čakává a tak dále. Jako... Musíme to stihnout během toho tréninku. Ano, trénink je půl hodiny. Víš, jakoby... Tak tam teda najedeme teda na těch mokrejk, protože nemáme suchý, to by trnčelo, kdyby jsme jeli porám. My ani nemáme rávky. Nemůžeme mít rávky, když máme u toho Malkoma, že? Já jsem chtěl říct, že pojedeme na těch... Jako tak starý. Ne, na rávkách jako, ale to by trnčelo. My nemáme ani rávky. Hodně by si to slyšet. Vzal... Tak, no. Takže prostě najedem tam takhle. Suchý, vy? Inter suchý média. To je řešení. Tak jako já si myslím, když pojedeš suchý předek, suchou slajdu a intermedium zadek, se nabije to tam jít držky. Zajdou to. 3 minuty. Za 3 minuty. Co to je v životě 3 minuty? Tak ne, ale no. Nepolemizuj o tom, ať jdete robíkat. Co to je v životě 3 minuty? Ne? Hele, Jiřino, projedeme za 3 minuty, ale oni utichli stroje. A to je předzvěst toho, že tam máme být my. Že jo, Míšo? Teď ještě další, nevíme, v který kombinace. No, jsme tak rozpolcený, že vlastně my tam nemůžeme ani jet, jakoby. Ale hlavně nejezdí v pyžamu, jako, je to jedno. No, tyhle ty jsou nejblíž, tak si je vezmeme, hele. Tyhle ty. Asi si je vezmeme, protože mokro není, boty si vezmu tam ty. Já si jdu oblíkat ven, kde tady, protože... No, jo. No, ta? To tady zvládnu, si to posednout a hodně. Ale oni už jedou, jo? Jo. Staříčci zase to nestíhají. To je normální v jejich věku. Že už je hotový a nic, vole.
Thank you.